Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u pásma politických komentářů. U pásma týden podle, podle mě, pondělí podle mě. A čím začnu? Nezačnu pondělím, ale začnu komentářem k vystoupení Miloše Zemana. Ano. Ano, já bych to nazval v UVN jsou umělci. Jo? stal se zázrak. Lékaři v ústřední vojenské nemocnici, nejenže zcela evidentně zabránili tomu Rozvratu, metabolickému rozvratu prezidentova organismu a zcela evidentně hrozící smrti před několika měsíci. Ale dokázali dostat do formy pana prezidenta tak, že je ještě ostřejší, než byl před tím říjnovým kolapsem. Jo. Lékaři v ústřední vojenské nemocnici jsou umělci. Zázrak. Stal se zázrak. Jo. A dokumentoval to včera rozhovor Miloše Zemana pro televizi Prima. Teda takhle. Ono se to jmenuje CNN Prima News, jo. A já myslím, že oni to název CNN je tam úplně jako zleknutí. Že CNN v Americe, ta za rok ztratila 80% diváků. A je to agitační středisko pro, pro demokraty, jo, pro Bidena a tu administrativu. Proti Trumpovi a tak. A to lidi jako nemají rádi. A teď si vemte, že tenhle ten kanál CNN má jako bratříčka v Praze, ten bajdnovský, liberální, ultralevicový kanál má bratřička v Praze, který se jmenuje CNN, který mu půjčili tu značku za nějaký prachy ročně. A oni tam produkují ty, ty rozhovory. Jo. No, takhle. Miloš Zeman uh, se pustil do svých protikandidátů, respektive nástupců. Uh, Miloš Zeman říkal, že jsou to čučkaři. <laughs> ne, to říkal o agentech Bezpečnostní informační služby. On říkal, že ty ty kandidáti, který teď ví, že jsou no, to šašci, jako Janeček a podobně, že jsou tam těžký váhy. A ty to vzal jako po svým. Levo, pravo, střed a oblíbenec. <laughs> tak, tak on vzal uh, levo, pravo, střed a oblíbenec. Tak vlevo je prej středula, který to stejně zatím nepotvrdil a má úplně mizivou podporu veřejnosti. Ale to je prej podle něj těžká váha. Středula šéf Českomoravských konfederace odborových svazů. Ono nikdo moc nezná že by byl jako vhodným kandidátem na prezidenta. Já ho mám rád, on sem chodí rád, ale zatím teda to, to úplně nevypadá. Jo. To je vlevo. Vpravo je prej Vladimír Dlouhý, to je šef hospodářský komory, což je úplná blbost. Jo. Ten prezidentem nikdy nebude. Jo. To, to je vyloučený. Lidi ho nechtějí, stejně jako nechtějí Kalouska, který to mimochodem jako odmít, protože ho spojují s těma privatizacema a podvodama a krachama bank a takový. To je jedno, že za to Dlouhý nemůže. <laughs> to je burst. Ho nechtějí, ale podle Zemana je těžká váha. Uprostřed je Babiš, toho prej má rád a toho bude volit. I když prej ho trochu na krk teďkon, jo, no, Babiš, nevím. Něco takového tam říkal. A pak je jeho oblíbenec Alena Vytázková, to je prej taky těžká váha. Alena Vytázková je bývalá předsedkyně energetického regulačního úřadu a dostala od něj metál. Tak. A jinak jsou to prej šašci a volit bude e, Babiše. Takhle. První věc. Prezident republiky by se k nástupcům, ke svým nástupcům vůbec vyjadřovat neměl. Jo, v normální společnosti by se k tomu vůbec vyjadřovat neměl, měl by to nechat na voličích. On má dosloužit ten, ten mandát, který mu voliči dali. Jo. To není jeho hrad, to je náš hrad. Jo. A, a my, jako voliči, jsme mu dali do zprávy pravomoci prezidenta republiky. My jsme mu propůjčili úřad prezidenta na omezenou dobu. Ta ústava moc dobře ví, proč je jenom propůjčen na 10 let maximálně, na dvě ty funkční období. A on to pojal po svým. Že to je jeho ten hrát, že se na to může vyprdnout. žádný věci, které by prezident dělat měl a respektovat a tak dělat nebude, pan, že on je prezident. A kdo je víc? No, tak. Takže to by jako neměl. Za druhý, považovat Alenu Vytázkou za těžkou váhu je jako bizár, jo? Alena Vytázková se proslavila tím, že dělala předsedkyni energetického regulačního úřadu a, a, dostala se kvůli tomu do problému. E, pravděpodobně kvůli tomu, že se moc nekamaráděla s těma e, solárníma baronama z lidí jazykové tvrdí, že se kamarádila jenom s některýma, tak nevím, tak se dostala do problému z toho energetického regulačního úřadu byla odvolana. Spoustu let byla tahaná po soudech, dokonce dostala jednou 8 let. Na tvrdo, Za to, že zvrtali ty povolení pro ty solární elektrárny. Jo, to, to byla její, její parketa. Ona byla v čele energetického regulačního úřadu v době, kdy, kdy se rozdávaly ty ty po, povolení k provozu těch, těch solárních elektránů v době, kdy to bylo jako výhodný. Jo? Ono to pak končilo o půlnoci a, a, a to, co dostalo v dalším roce povolení, tak už dostávalo menší cenu než ty jako předtím. A o, o tom byl ten spor, na tom se vydělali miliardy. No a vytázkova se od toho pustila nějak a, a, a tahle posoudek po soudech nakonec jí neodsoudili. Je jasný, že i kdyby jí odsoudili, jo? že Zeman by dal milost, to je jasný. Takže ona podle mě byla v pohodě. Ona byla v pohodě, protože věděla, že kdyby dostala něco na tvrdou, tak jí to Zeman stejně odpustí. No a on jí má rád a teď ji považuje za těžkou váhu. Problém je, že nikdo jiný než Zeman rád nemá. Jo, to je jako potíž. A když chcete dělat prezidenta, tak vás lidi musí mít rádi. Kdyby nechtěli, tak je musíte donutit, aby vás měli rádi. Jsem zvědavý, jak to udělá Vytázková. Tak to bylo hodnocení těch prezidentských kan kandidátů. No. A pak se pustil do další věcí. Třeba Rusko a Ukrajina, to říkal, že je celý blbost, že to, že to je k ničemu, a že to je jenom válka slov jo? a že a je to blbost a Ukrajinci, že to taky přehánějí a on by teda jim ty zbraně klidně dál, ale ne dál, ale prodal. Pamatujete si na tu debatu, co by se mělo stát, jo? kdyby Rusko napadlo Ukrajinu, tak já jsem říkal, tak buď na to vystartuje na podporu, Ukrajiny, vyšle letouny a tanky a takový, tak to ne. Nebo na to a členské státy na to vyzbrojí tu Ukrajinu, aby se jako bránili sami, jo, že nepošlou ty vojáky, ale pošlou tam náboje a tanky a miny a letadla a takový. E, tak to, to, a, a nebo by měly být ty sankce mezinárodní na Rusáky. Že budou ostřižený od platebního styku v dolarech, jinými slovy, oni se úplně odizolují finančně od, a obchodně od celého světa. A, a pomřou tam hlady lidi, to je jasný. A, a to by je mělo zastrašit. Tak Zeman říkal, že to je blbost, že nic takového se dělat nemá, že to bude v pohodě. A že těm Ukrajincům by ty zbraně se klidně dát mohly, ale za peníze. No, křef je kšeft, tak jim to prodejte ty tanky a nedávejte jim to. Tím to tak vysvětlil svůj názor na celou tu věc. Že je to blbost, celý ten konflikt, že žádný nebude. A, a těm Ukrajincům, když se tak bojí, že prodáme nějaký tank a ještě na tom vyděláme. Tak a budeme ještě za lidu, lidu mili. To mě připomíná Šimeka Grossman. To byla známá dvojice Miloslava Šinka Jiřího Grosma. a Jiřího Grossma. A da, dal bys si? Da, dal bych si. Ale máš smůlu. Proč se s mě ptal? Když mi stejně nedáš. No, kdyby s náhodou nechtěl, tak bych vypadal jako dobrák. No, tak to je to samý Zeman. On by vypadal jako dobrák. Dodali jsme zbraně na Ukrajinu a pěkně na tom vydělali. No, a máme to. Tak, to byl druhý téma, který uh, schrnul. Třetí téma uh, byla Čína. To bylo zajímavý. Jak jsem říkal, zázrak. V ústřední vojenské nemocnici jsou umělci. To, že Miloš Zeman má rád Čínu, už tam rád jezdí a jeho kamarádi z toho Praskýho hradu, minář a tak to taky, to jsme věděli. Ale to, že říkal, že ta olympiáda, ten bojkot té olympiády diplomatické, že to je blbost, že je to urážka, že by to nedělal, že s tím nesouhlasí. A kdyby mohl, tak by do té Číny jel. Co jsem vám říkal, když Miloš Zeman povídal, někdy v listopadu nebo v prosinci ještě v nemocnici, že pojede do Číny, tak to vypadalo jako UFO. A teď už to takový UFO není. Za Zá, zázrak v ústřední vojenské nemocnici jsou umělci a za B teď říkal, že by tam rád jel se rozloučit. A pak říkal, že zdraví se mu zlepšuje, že je to dobrý, ale že to na jeho jako dojem jde pomalu. Jo, že teď už jako chodí, že tam popisoval, že z jedné strany má hůl a z druhé strany bodyguarda a že udělá pár kroků a že je to dobrý. Ale že si není jistý, že zvládne ty spanilý jízdy po krajích. Že už ho zvali do ústí a že se mu tam moc nechce. Ale do Číny, že by chtěl jet. A taky do Izraele. Víte, proč do Číny a do Izraele, to já nevím. Já, já teda nevím, český prezident by se měl rozloučit setkání s nějakýma evropskými státníkama, si myslím. A říká to den potom, co Rusové a Číňani udělali jako spojenectví na věčné časy na té olympiádě. Tak to je bizar. No, prostě takhle. Stal se zázrak. Miloše Zemana máme zpět s všema jeho nejhoršíma vlastnostma. Ty dobrý někde taky jsou, ale zatím je neukázal. A ještě konec k tomu Zemanovi tak on se ještě pustil do Stehlíkovi. Džamila Stehlíková je taková prapodivná dáma. Ona nemá rád nikoho, teda nemá ráda mě, nemá ráda Zemana. Já ji moc neznám, já jsem ji opravdu viděl jednou nebo dvakrát před 12 lety a od té doby jsem je neviděl. A ona se do Zemana pustila někdy v říjnu nebo v listopadu to bylo, kdy říkala, že trpí metabolickým rozvratem, který je způsobenou, způsobený cirhózou jater a že smrt je neodvratná a takovýhle. A on se rozhodl zažalovat. On teda řekl, že chce, aby se mu omluvila a poslala milion na klokánek nebo fond ohrožených dětí nebo tak nějak. A když by poslala ten milion tomu fondu ohrožených dětí a omluvila se mu, že ji nezažaluje. No a ona říkala, že za A nemá milion a za B se mu omluvat nebude. Takže ji zažalovali. Zažalovali ji o milion a prý zažaloval Zeman jako... Zeman a současně jako prezident. Já, já nevím přesně, jaký je v tom rozdíl, ale tohle to zdůraznili. A ten advokát říkal, že ta Stelíková je blbá, že to určitě vyhrajou, že Zeman je chytrý, paneč Čprý má pravdu a nemá vůbec cirhozu, ten nechlastá a nemá metabolický rozvrat a tohle. A že to, to Stelíková odskáče a jestli nemá milion tak ho bude muset rychle někde senat, protože soud pro jim dá zapravdu. Tak to je... on pravděpodobně ten, tu žalobu dal, protože se to už jako nestíhne. Kdyby to podal jako prezident, jenom jako prezident, tak by to muselo být dokončený do, do roka, to řízení, pač, pak už nebude dělat prezidenta a ono to asi jako takhle nepůjde rychle, to vypadá, takže to podal pro jistotu jako Zeman, aby až nebude prezident, aby Zeman dostal ten milion. Hele, to takhle, paní Stelíková, mně je to celkem jedno, ale vydržte. Oni ty soudy většinou nejsou tak pitomí. Mně žalujou různí celebrity a chtějí prachy. Oni se na to jako navykli. Jo. Celebrity jsou dobrý. Když o nich uveřejníte, že jsou pitomí, tak zkusí z vás dostat nějaký prachy. Když o nich uveřejníte, že jsou fajn, dobrý, tak vám ani nepoděkují. Potvor jedny. Kašlete na Zemana, on si to stejně nenávym mluvit a má divnýho advokáta. Ten advokát říkal... Já nevím, jak se jmenuje, ale říkal, že ten Peroutkovo článek, kvůli kterému už jako se soudil moc let, asi sedm, takže existuje. Nevím. Oni se o novináři ptali, proč to jako dělají, že stát, obrana prezidenta republiky na právníky a všechny tyhle věci, že stojí hodně peněz, jo? že prej to stálo už, 700 tisíc jsme museli zaplatit jako Česká republika za, za advokáty, aby, protože ta paní, ta, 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 ta vnučka Ferdinanda Peroutky, jo, paní Kaslová, tak ona žalovala e, Zemana. Jo. A ona se na to najala advokáta, doktora Vyskočila, který je drahý, to není takový bečko, A bo, on, když někdo prohraje v, v soudu, tak musí zaplatit advokáta tomu druhému, který vyhrál, rozumíte? A oni vyhráli, takže Česká republika, která prohrála, paní Zeman to zvrtal, no tak musí zaplatit ty paní Kaslový náklady na toho vyskočila, rozumíte? To není, jako ty náklady nejsou, kolik si vyskočil, řekne. Ty náklady jsou podle tabulky, ale je to dost, je to hodně peněz. Tak on ten advokát, ten Zemanovo advokát říkal, že to je jedno, že to jednou najdou, ten článek, že určitě existuje takhle ovčáček už tohle hledá sedm let jo, a nic. Ale ten advokát říká, že štrachá, štrachá a jednou to vyštrachá. No a teď, jak na hradě frčej ty skartovačky, tak běhají fory po internetu a jeden se mi líbil. Že prej ten článek, že o tom Peroutkovi, teda že jako Peroutka napsal článek, že Hitler je gentleman, jo, takže ovčáček už našel, ale omylem to skartoval, jo. Že... <laughs> Oni tam teď omylem skartovávají ledast, co. Jo. Což mimochodem je jako neuvěřitelný případ, ty e, akce, tajný spisy. Jo. V, on ten hrát, opravdu si myslí, že je hrát. Jo. F, František Ferdinand II., e, F, Franz Josef II., tak ten e, vládnul 68 let. Jo. A, a, a většina obyvatel si ne, nemohla představit Rakousko-Uhersko. Jako bez něj, jo. 68 let tam bylo. Říkalo se, že Rakousko-Hersko se stejně rozpadlo jenom kvůli tomu, že tam nebyl Fr Franz Josef II, jo, protože ty lidi k tomu vůbec nic necítili a, a najednou tam nebyl Fr Franz Josef II. Mimochodem, to je jako podobná věc s Alžbětou. Alžběta II, britská panovnice, tak ta tam vládne 70 let, jo. Většina Britů ne, nezná jako na... na trůnu Velké Británie, United Kingdom, nikoho jiného než Alžbětu druhou. Takže jestli Alžběta druhá rezignuje nebo Jednoho dne zemře, no tak ten britský stát bude mít obrovský problémy jako s reputací, se smyslem se smyslem toho úřadu. Tak když se 50 let čeká na to, až její syn Charles se stane jako králem a ono to jako nevypadá, tak je to takový zvláštní. Velkou Británii a Francem Josefem II. A ten Zeman to má podle mě úplně stejně. Jo. On považuje hrát za, za svůj úřad prezidenta za svůj a zcela evidentně nehodlá jako respektovat vůbec nic, jo? vůbec nic, jemu je to zcela evidentně úplně jedno, že stát vyhazuje prachy za advokáty, že existují nějaký pravidla o těch tajných dokumentech, jo? že existuje nějaký archivnický zákon, jemu je to úplně jedno a jsou tak drzí, že až když tam přijdou policajti hledat ty papíry, tak řekli, že to omylem skartovali, rozumíte? takhle. Tajný dokumenty, jo, a tady jde o, tu, o, ten vrbětický dokument, který se tam prej 10 dnů nebo týden někde válel a prej ho nikdo nečet a až ho odvezli prezidentovi, tak, tak ho prej skartovali. Ten for je v tom, že z toho skla, jo, když tam dám teď otisk prstu a přijde nějaký chytrá, který to umí, tak ten otisk prstu z toho vy vymaže. Jo, to se třete. To je povrch lesklý a tak. Akorát na tom prstu máte pot, vy ho sice nevidíte, necítíte, ale pod. A pokud sáhnete na papír, to málo kdo ví, jo. tak neopravdu. Já jsem kdysi kriminalistiku studoval, ale tohle je strašně starý. Když sáhnete na papír, tak ten pod se vpije do toho papíru. A běžnými způsoby ten otisk prstu nelze, nelze zničit. To prostě nejde. Ten papír musíte spálit anebo skartovat. Jo. A tady, oni tvrdí, že to tam týden den leželo že to nikdo nečet a, a omylem to skartovali. No to je samozřejmě úplná blbost, jo. Takhle to nefunguje. Oni věděli, protože jim to někdo poradil, nějaký kriminalista, který tam asi dělá na tom, na tom hradě v odboru bezpečnosti nebo kde, že ten otisk prstu na tom papíře zůstane navždycky. Že když se tím kriminalisti budou zabývat, no tak ho z toho dostanou vždycky. Takže jsou dvě možnosti. Buď jsme to ztratili, jakože, nebo jsme to skartovali jakože. A ta třetí, ta je blbá, tak jim to dáme, ale oni poznají, kdo to držel. Prezident republiky v tom rozhovoru na, na primě řekl, že to, že někdo držel nějaký papír, ještě neznamená, že ho čet. Takhle. Když byste v ruce drželi tajnou zprávu, ten originál, ne tu obálku, ten originál. Teď takhle to máte tak se na to nepodíváte, protože víte, že nemáte prověrku. Takhle to nesete po té chodbě. Jo. Takhle to nesete po té chodbě a řeknete, pane prezidente, tady to máte, já na to nesmím koukat, proto mám zavřený oči, prosím pěkně. Jo. Takhle to nějak vysvětluje Zeman. Takže moc dobře ví, že to někdo čet a pro případ, že by se to našlo, tak je s tím srozuměn a řekne, že to ještě neznamená, že to někdo čet, což je přiznání jako šílený, jo. jako šílený. To, to jako nepochopíte. On si prostě vzal ten hrad a bude si tam dělat, co chce. Archimický zákon, nearchimický zákon. Protože mimochodem, z kartace tajných dokumentů se může dělat jenom tehdy, když s tím souhlasí ten, kdo ho udělal, ten papír. Takže by s tím musela souhlasit biska. No a, a takhle pořád dokola. A teď krátký komentář k Číně, respektive k Olympijském hrám. Tam se to rozfrčelo, je to takový divný. Jo. Vypadá to divně, to, co jsem říkal, je to bez diváků. To v tom Tokiu bylo taky, ale ty, ty, ty koronavirové opatření a to, že ty Číny to vůbec nebaví, ty zimní sporty, to z toho tak nějak je vidět na první pohled. Jo. A dobrý, oni tam soutěžej, sportovci za to jako fakt nemůžou. Už to, už to prostě běží, olympiáda je v, pr v plném proudu, ale přiznejte si, že číst zprávy, že Kanadianky nechtěli nastoupit proti Ruskám, po něčím nedali zprávu o negativním testu, takže museli hrát ho hokej v respirátorech. Do Dovedete si představit hrát hokej v respirátorech. To je jako když kdysi, jo, kdysi no, tak roka půl to je, Mistr zdravotnictví tehdy Vojtěch Adam nařídil, že při rekreačním sportu venku musíte mít respirátor. Jo? Třeba když běžíte rekreačně, tak budete mít respirátor, takovýhle hovadiny. A o našich sportovcích, no, nevím, biatlonistka Davidová dostala blbý liže. Jo, oni, oni dali jiný liže, jo. takže doběhla hrozně špatně v tom prvním závodě a říkala, že neví, proč to neběžela. a pak se na to zjistil. Že jí dali blbí lyže. Já, já přesně nevím, jak se to může stát, jo, že, že nejlepší závodnici, kterou máme, vlastně jedný z mála olympijských nadějí dali blbí lyže. Kdyby to udělali v té Číně, jo, jejich závodníkovi dali blbí lyže, tak ho za to popravěj, jako národního zrádce. Takhle nějak to na té olympiádě je. To na mě jako dejchá z toho. No. A teď komentář k chlapíkovi, který je zcela evidentně úplný pytel. Helejte, to, že máte prachy, ještě neznamená, že nejste úplný pytel. Jo. Radim Paser, to, to je miliardář, no, milionář, jako bohatý. No. Tady v Praze vystavil na Budějovický takový centrum kanzářských budov se jako brumlovka, nebo já, ne, jak tomu tam říká, a sídlí tam čes a autů a takovýhle. A je to asi deset nevím, nebo kolik takových velkých budov kancelářských, který mají své restaurace a obchody a tohle. A to všechno on postavil a taky vlastní toho většinu. Jo. A je to bohatý chlapík. Pochází od někač od Sedlčan, myslím, že z obce Prosenická Lhota. A rozhodce se v Sedlčanech zachovat svůj otisk. A to tím, že koupil místní hotel na náměstí v Sedlčanech a postaví tam místo toho kostel. Já, já nevím, jestli Sedlčanech budou úplně jako nadšený, ale on je hluboce jako věřící, nebo co aspoň toho se říká a, a, píše knihy motivační, že nemáte pít a věřit Boha, pak budete bohatý jako on. Ale není moc chytrý, si myslím, jo. Protože on má rád rychlý auta, Jo, říká, že smíření s Bohem a tohle, ale autička má rád. Jo. Koupil si taky úplně jako nejrychlejší auto, který se dělá, Bugatti Veyron, jo, nebo Chiron, nebo jak se jmenuje. No prostě je to nejlepší Bugatti. Jo, takovýhle autičko stojí třeba 30 mega. Jo. A když vlastníte kancelářský baráky tady v Praze, tak s takový autičko si třeba můžete pořídit. No. Akorát vždycky, jako co s takovým autičkem dělat? Na, na, silnicích je to napitel. Jo. Dřív když se jel na Brno, tak jste mohli jet 150 nebo 180 a tak a většinou to dobře dopadlo. Teď ne to napitel. Na každém druhém odpočívadle jsou ty superby a pasáty s těma blikačkama, follow me, jako stop policie, překročil jste disko. dřív jste mohl dopravákovi říct, no mě tak jsme lidi, se a kdo mluvíme. A on mi vám třeba řekl, no, máte ten řidičák. Jsem zvědavý, nakolik si ho ceníte, ten řidičák. A když jste tam třeba dal pěti kilo a on vám řekl, no to si ho moc neceníte, tak jste přidal další pěti kilo a nějak se to dalo zařídit, že jo. Akorát teď už to vůbec nejde. Za a ty policajti se toho bojí jak čert kříže že byste se nějak domluvili a že by vás nechal být. Já nechci nikoho navádět k úplatku, to ne, ale jako už vás nepustí. Ono je to na, na hraně na těch kamerách a tak. Za druhý, oni mají ještě na, na, uniformách ty kamery, jo, takže řeknete, nemohli bychom se nějak domluvit. No a oni vás taky můžou zavřít, že jste se pokusil ovlivnit nezávislost správního policejního orgánu. Jo, tak to ne. Já měl jednou uh, kamaráda, který ho chytli v Rakousku na dálnici. Jo. A on jim vůbec nerozuměl. Uh, on neuměl německy, anglicky se rozuměl pitomně. Uh, byla tam stovka, jel asi 140 a říká, volá mi a říká, prosím tě, můžeš jim něco jako říct? Já, já se s nás nerozumím, vypadají na straně, ukazují mi, že jsem měl 141 na stovce. A já jsem mu říkal, prosím tě, nedávají mi je na telefon. To je úplně zbytečný. Z zaplať, uh, co po tobě chtějí. A on říká, no jo, ale oni po mně chtějí asi 400 euro. A nebo 300 euro, nebo kolik mi říká. A já jsem říkal, to je úplně jedno. A buď rád, že tě nezavřou ty vole jeden, jo. A to pře nebo 136 tam měl tehdy na stovce. Buď rád, že tě nezavřou, nebo ti nezabaví auto, nebo tě nebudou vyšetřovat, nebo ti nezakážou vstup do Rakouska. Buď rád, že to jsou ochotní vyřešit uh, blokovou pokutu. A oni opravdu udělali blokovou pokutu a pak za každý kilometr mu něco přidali. Ho. A dohromady to byl takovýhle Já A říkal, buď rád, že si z toho takhle vyklous. Protože kdyby tě obvinili z uh, ohrožování nebezpečnou zbraní, což auto může být, kdyby tě obvinili z přestupku proti životnímu prostředí, protože překročil emisní limity nebo něco podobného, tak z toho můžeš mít obrovský problémy. S tímhle není žádná legrace. A tenhle ten náš, ten se projevil uh, jako developer. Jo. On je asi zvyklej, že když stavil ty baráky, že se s těma úřadama vždycky nějak domluví. Jo. Když to jde po dobrým, tak to poje pozliv nebo jim něco přišoupne, jo, že by jako nějak to udělali že by třeba zasponzoroval fotbalový klub uh, synka pana policajta nebo fotbal hokejový oddíl uh, dcerky uh, pana správního úředníka a nějak by to šlo. Jo. Jinak si nedovedu vysvětlit to, co on udělal. On uh, vzal tohleto auto, to Bugatti Veyron a jel se, si, si změřit to, jak jezdí rychle do Německa na dálnici. Ne, to vůbec nechápu. Uh, Jo, normálně na běžném provozu, brzo ráno v Německu na dálnici. Oni si našli rovný úsek a kde je to. A jel tam 417, jo. 417 km v A ještě se tím blbec chlubí na Facebooku, jo. Což nepochopíte vůbec, jo. A, a teď policajti na to koukají. Na tom Facebooku Německy říkají. Was ist das? Was, was, scheiße! Was ist das? A teď to začali šetřit, jo. A on se hrozně diví, ten pasr. On říká, no tak... Takhle v Německu není omezená rychlost, ne. Tak já tam můžu jako jezdit. měl 417, no a co? Víte, kdyby měl trochu právního vědomí, jo? tak by jako tušil, že veřejné silnice jsou pro veřejnost. To, že Němci tam nemají omezenou rychlost, taky neznamená, že tam nemají obecní ustanovení o tom, že svojí jízdou nesmíte ohrožovat e, v ostatní a že musíte být ohleduplný a nesmíte v tom autě závodit. Jo? Protože jestli chcete v autě závodit, tak v Německu mají spoustu okruhů, kde si můžete ten okruh pronajmout. Hockenheimring, Nürburgring. Já bych panu Pastorovi doporučil třeba www.nürburgring.de nebo kom, nebo jakou mají příponu. A tam určitě najde, kolik stojí si pronajmout tu, tu dráhu. I s kamarádama tam můžou závodit a tak. A dělat to na německé dálnici se ukázalo, že není dobrý nápad. Jo. Oni mu nejen, že se berou řidičák, to si myslím, že jo, ona to začala řešit prokuratura, jo, německá a sledují to tamní média, protože jak vidlo Magora tam opravdu neměli, to, to se č stydíte za to, že jste Čech, jo. Oni nás tam teď vemou, berou jak, jako Ukrajince v Londýně, jo, nebo něco podobného, nebo Moldavana v Berlíně, jo, šílený. Že jenom debil uh, může jezdit 420 uh, po německý dálnici a myslet si, že je to v pořádku, jo. To je, přeci není normální. Tak oni to začali šetřit. Určitě mu se berou papíry. V Německu už si jako nezařídí, což je mu asi je boost, jo, tak si koupí vrtulník, když je miliardář. Uh, určitě dostane, já nevím kolik, 20 tisíc euro pokuty, což je mu taky asi jako boost. A ono mu taky hrozí kriminál, jo. protože Němci se ukrutně nasrali a já se jim teda vůbec nedivím. A já se za něj jako stydím. Ne, že bych mu záviděl to auto, jo, ale opravdu jenom debil. Opravdu jenom debil si může myslet, že na dálnici můžete jezdit jako 420 a nic se vám nestane. To přeci není normální. A další blázni. Komentář dalšímu bláznovi. Josef Skála je kandidát komoušů, teda komunistický strany Čecha Moravy na prezidenta. Já, já jsem, když to minulý týden řekli, tak jsem jako nevěřil vlastním očím. A říkal jsem si, no to snad není možný. Kateřina Konečná, to byla no, to je nová předsedkyně komunistů, tak eh, to vypadala tak jako normálně, mluví normálně, vypadá normálně, to, co říkala, bylo relativně normálně, jenom jako přitvrdila před tím, než zvolili tou předsedkyní, po prohraných volbách tak jako přitvrdila, jo, a se říkal, no, jak ona si to tam srovná, ukáže se, že je normální, akorát ono to vypadá že asi není úplně normální ta konečná, že se předtím přetvařovala, že je normální a teď jako z ní vytryskla komunistická přirozenost, jo, nebo já nevím jak, protože ona dala rozhovor pro parlamentní listy CZ, protože nikde jinde už ji jako nechtějí. A tam vysvětlovala, že ten Skála je dobrá jako příležitost, jako mít dobrýho prezidenta Skálu, že to je jako dobrý. Že dřív komunisti vždycky někoho podporovali a tenhle ten skála, že by mohl být obránce práv pracujícího lidu, jako na Pražském hradě. Jo, a ta konečná říká, no, a když to neuděláme my, lidi to pochopí, tak Babiš uh, bude v odválu, nebo kválu, nebo no prostě Fiala už bude mít všechno, chápete? Že Fiala má poslanskou sněmovnu, má taky uh, senát, jo, uh, má vládu, No to má. A ještě by měl prezidenta, jako ODS a Kompeny, ta pěti A to, to, to by byla hrůza. No a jiná varianta je, že na tom hradě za rok bude ne Zeman, ale Babiš. To by byla vlastně taky hrůza, protože potom by my nic jsme neměli. Rozumíte? Fiala bude mít senát, vládu, poslaneckou sněmovnu. Babiš bude prezident, oni se domluví a my nic. A kdyby ten Skála byl prezident, tak se s nikým nedomluví a všem to ukáže. A to bude levicový prezident. To by bylo šej. A tohle chlapa se ty parlamentní listy nebo kdo, nebo seznam, nevím, taky ptali, co chce dělat a to. A on říkal, že by dělal dobrýho prezidenta a že by byl za ty pracující lidi hodně, by pracoval, jo, a že by zlevnil elektriku. A taky, že bohatší by za, za, potraviny platili víc peněz a za elektriku taky. A než ty chudší, že by to takhle udělali. Já nevím, jak to chce udělat. Ty by byla nějaký výdejny pro chudí, kde by chodili lidi a podepsali čestný prohlášení, že jsou chudí a měli by levnější chleba. A ty bohatí by šli normálně do krámu, akorát by na ně ty chudí házeli, no vajíčka ne, protože ty jsou drahý, no tak šutry, jo, nebo takhle. Takhle nějak si to představuje. Pak se ho taky ptali, co Stalin. Že se o něm říká, že je představitel stalinistického křídla a že ten Stalin ne nebyl dobrý člověk. Jo. Co on si o, o něm myslí, o Stalinovi. A on říkal, že to nebyl zločinec. Že to byla kontroverzní postava. A když mu říká, je, ale... Ten Stalin, on zabil hodně lidí jo, v těch procesech inscenovaných a uh, ty vo, vo, odpůrce odkrágloval. I toho Lenina se říká, že nechal zamordovat. Jo, protože on, prý Lenin, to málo kdo ví, on Lenin, umřel jenom v 54 letech. ješ, Maria, je 53. Ty si představte, že já vlastně být Leninem, tak za rok už to nejsem. A teď, že to bylo buď kvůli prostitutce, ten Lenin. Že Lenin měl naděždu Krupskou, kaká já mať, ale na mu nestačila, jo, k Leninovi. A že se spustil s nějakou prostitutkou před lety, ne s naděždou Krupskou, to nebyla jako ta kurva, to byla jiná. A ta ho nakazila syfilisem. A díky tomu on potom skončil špatně, že byl nakažený syfilisem. A nebo, že ne, ne, byl naděždě Krupský jako věrnej. Ale že ho Stalin nechal otrávit. Jo, a to by byl pruser, protože to by vlastně celý to zbouralo. Jo, že ty oni se měli rádi. Marx, Engels, Lenin a Stalin. Ten Skala říkal, že to jsou všechno blbosti. Že to byla kontroverzní podstava, že udělal hodně dobrýho a hodně špatného. Takhle já nemůžu vyloučit úplně, že... Jiří Kájinek, taky mezi tím, co mordoval lidi, třeba pohladil Pejska, že jo? To taky nemůžu vyloučit. Takže vlastně o žádným zločinci se nedá říct, že by dělali jenom lumpárny, dělali i něco dobrého, třeba pohladili Pejska. U toho Stalina nevím přesně. Tak a teď další komentář k důležité věci. Ono se taky může stát, že nebudete moc používat Facebook a nebudete moc dávat fotky na Instagram. A říkat, že jste na dovolení. Já bych varoval české celebrity, že nebudou moc za chvilku, jestli to takhle půjde dál, dávat na, fo na Instagram fotky, že jsou šťastní a na dovolení, Chápete? A jaký mají novýho chlapa? Třeba Agáta Hanichová a další Andra Verešová, nebo, nebo uh, ta paní, co se teď chodí s Pavlem Nedvědem, jo, ta Dara Rollins, tak ta, ta nebudou moc dávat fotky s Nic. Víte, proč? Uh, abych takhle ne ještě. Ještě existuje takový pořekadlo, ne, nedráždi nedráždí hada bosou nohou, jo? nedělejte to. Mark Zuckerberg je majitel Instagramu, Facebooku a taky třeba ty streamovací platformy, nebo teda ty streamovací, ty četovací platformy WhatsApp, jestli to používáte. Já jo, jo, já si tam dám kamarády a, a, děti moje a takový, dělám si skupinky a furt něco jako píšu a posílám a oni říkají fotr nebo Tak tenhle ten Mark Zuckerberg, tento vlastní Facebook, Instagram a WhatsApp. A on si to dal pod firmu Meta. Jo. Ono se to dřív jmenovalo Facebook. Teď je to nějaký meta, protože to je nějaký meta vize, že budete všichni v virtuální realitě nebo co. A teď se to všechno nějak propojí, ten Facebook, Instagram a vaše fotky a Whatsapp a to. Já nevím, já to moc nepochopil, ale on to nepochopil skoro nikdo. Jo? Ten Mark Zuckerberg to trošku přepísk, mu trochu asi nějak hrál, Ale problém má jiný. Jo. Von chudák, přišel teď, představte si, jo, o 5 bilionů korun. Pět bilionů korun. Chudák Šilerová i s Fialou dohromady. Jo. Vemte si, že český deficit dělá jako pitomých 300 miliard korun a oni se kvůli tomu vztekají, že to, to jako je blbě a tak. A on za tři dny přišel o 5 bilionů, ten Facebook, o 5 bilionů. To, to, by nám stačilo na 20 let, tady to handrkování s Fialou i s Babišem. takže on, on jako logicky, tenhle ten chlapík, takovýhle handrkování nějakého Babiše, Fialy, tak bere jako dětský hrádky. Jo, on by si nás mohl koupit celý i s chlupama. Jo, takhle to je. No a, on, a proč to bylo? Proč, no tak, takhle, oni teď uveřejňovali výsledky za, za minulý rok, ten Facebook. No a to nebylo moc dobrý a poprvně, poprvně v historii Facebooku jim klesl počet těch uživatelů a ty tržby taky nebyly nic moc a WhatsApp je jako ztrátový pořád, protože se za to nic neplatí a, a Instagram taky nic moc. A, a oni, ty investoři z toho sebrali, respektive ta hodnota těch akcí klesla o třetinu, jo? o 200 miliard dolarů. To je těch 5 bilionů korun. Jo? Odvěřil, za tři dny, bo to přišlo. On teda chudák v tom vlastní jenom asi 20%, takže on vlastně na tom není tak špatně. On přišel jenom o 600 miliard. 600 miliard za tři dny. Takhle to ani Alena Šilerová nedokázala. 600 miliard. Já nevím, kolik třeba utratí Andrea Verešová v Pařížský, jo, nebo takhle, ale 600 miliard za tři dny. To mi přijde moc i na Pařížskou, nevím. A on je ještě k tomu hrozně nasraný. A teď je teda tak nasraný, že řekl, že vám zruší ten Facebook a Instagram. Protože prej Evropská unie, vošklivý Brusel, nesouhlasí s tím, aby vaše údaje, fotky a kde bydlíte a všechny tyhle věci, šly do Ameriky, kde on má ty servery, jo, kde to všechno je. A Evropská unie trvá na tom, že to bude jako v Evropě. A on říká, že ne, že nikde za polárním kruhem nebude stavět žádný server, že se vám na to může vyprdnout. A když to nepůjde do Ameriky, kde si to uloží, jo, a jsou ty servery v Americe, takže to vypne pro Evropu, Instagram i Facebook. No, nevím, mě by to moc nevadilo. Já se bez fotek Andrej Verešový a Dary Rollins v obejdu, ale miliony z vás ne. A potom podnik, který chci okomentovat, můj oblíbený podnik. Česká pošta. Jo, to je něco neuvěřitelného. Česká pošta je naprosto neuvěřitelný podnik. Vede ho nějaký pan Knap, což je ten dělá ředitele pošty. A, a leta letoucí nás přesvědčuje o tom, že pošta prodělává proto, že máme hodně poboček na vesnicích. Jo, že to stojí moc peněz. Že kdyby bylo málo poboček na vesnicích, tak by se ušetřilo za ty paní, za, za přepážkou a za autička, který vám vozí balíky, a bylo mi míň e, ztráty, že by to nestálo tolik peněz. Na moje otázky, to není možné už teď platím za balík 150 korun, tak to mně přijde dost na to, aby to dovezli. Ne, to je hodně drahý už a dopis obyčejný taky je dost drahý a doporučený ještě dražší. To já bych to i dělal, že jo. No. A ty ostatní firmy, které doručují ty zásilky se e shopu, tak ty vydělávají, to není. A on říká, že ne, že to je proto, že hodně paní za přepážek máme na poště. A teď zjistil, že má 700 zbytečných manažerů. Jo, po těch letech, kdy nám vysvětlovali, že to je kvůli těm paním za přepážkou, že tolik peněz to stojí, že má 700 zbytečných manažerů. Já, já vůbec nedovedu si představit, co ty lidi tam dělali. Jo. Já jim říkám pravděpodobně přeposílači. Manažeři si dneska myslí, že jsou přeposílači úkolů. Jo. Je manažer, který sedí a oni mu pošlou, že se má něco udělat. A on to pošle dalšímu manažerovi. A ten další manažer to pošle dalšímu manažerovi. A ten další manažer to pošle ještě dalšímu manažerovi, až to jde přes 700 manažerů a udělá to Pepa. Takhle nějak to tam asi, asi jako je. To je jako u nás v televizi. Tak ten to teď zrušil. A pak se zjistilo, že oni na té poště mají maj, maj dozorčí radu, kde je 15 lidí. A těch 15 lidí je jako bizarní sestava. Třeba tam je bývalý ředitel pošty, který ho vyhodili, je předseda dozorčí rady. Jmenuje se Zatloukal, nebo Zapletal, teď nevím, tak nějak se jmenuje. A ten dělá předsedu dozorčí rady a dozoruje toho ředitele, kvůli kterýmu ho vyhodili. Nevím. Pak je tam taky starosta náchoda a bývalý míř, předseda poslaneckého klubu Socanů Birke. Helejte, on dělal asistenta, ten Birke dělal asistenta Paroubkovi. Pak byl v čínský komoře s tvrdíkem. A pak dělal poslance, starostu náchoda. A te teď je v dozorčí radě české pošty. Já nevím co tam může dělat. Nebo Karel Klíma, to je socanský poradce, nějaký funkcionář, tomu je třeba, já nevím, kolik může Klímovi bejt roku, ale třeba 80 nebo tak a celý život je sociální. Já si myslím, že by mu ten důchod mohl stačit. No a ten eh, nadřízený toho knapa, Rakušan, minister vnitra, je teď všechny vyházel z té dozorčí rady. J já teda jsem pro, jo, aby Birke a, a zapletal nebo zatloukal, nebo jak se tam jako nebyli. Jo, že náchod má normálně poštu, ale nemusí mít jako celou tu poštu, že jo? to nezbytečné. Ne ale druhý krok je, až tam dají tu novou, tu dozorčí radu, že by měli vyhodit toho knapa za to, že říkal, že ty miliardy, které platíme, je proto, že máme moc paní za přepážkama a nám je paní za přepážkama líto, oni neberou moc peněz, třeba jenom 25 tisíc hrubýho. Ale ono to je tak, že 700 manažerů má knap. Mělo by být 701. Bez toho knapa bych prosil.